Takže ahoj lidi, dneska vás vítám u dnešního videa a dneska jsem venku. A dneska tu mám informačku, že vyměňuju kolí. Tady tu kolí vyměňuju za kokošpaněla, kolí, dogu, bouteriéra a různý ty zácný pečopáky. Není v dobrém stavu, ale můžete mi dát křečka, který má v ruce jablíčko ukosnuté, to se hrozně moc přeji a pak můžu vyměnit takto jezevčíka pouze za dogu nebo za jezevčíka. Ale za kokošpaněla nic nevyměňuju, tady to jezevčíka už nic. Tady to vyměňuju za, to už víte co. A já tady to jezevčíka vyměňuju za dogu, jezevčíka, kokošpaněla už nic víc. A nebo dva lepasy beru. No a teď to byla informačka, že budu natáčet videa ráda. A pište do komentáře a lajky a odběry dávejte. Chtěla jsem vám říct, chci vám ukázat moje ovca, takže jdeme vám ukázat. Moje ovce. Ovce. Vidíte? Vidíte to? Všechno to dokáže. Pozrite se. Takže to jsou moje ovce a já se s vámi loučím. Pa, pa.